Senďulo. Řekni, já jsem okoupaná. Jsi okoupaná? Okupkaná? Jsi okupkaná, no? Co je? Jsi okupkaná? Jsi okupkaná? Dáme dobrotu? Dáme dobrotu? Dáme dobrotu? Dáme dobrotu? Mňam. Dáme? Dáme odměnu, že? Dáme odměnu, tak pojď. Kde máš odměnu? Kde máš odměnu? Kde jsi? Kde máš odměnu? V ledničce, tady je. No. Dáme odměnu. Dáme, dívej tady takovou odměnu tady. Tak. Pojď sem, pojď sem. Tak, Sandy. Sedni. Tak. Zůstaň. Popros, tak je hodná holka. Tak, počkej. Hodná.